jsou zpět! Takže jsme tu znovu. Se nás je 10 minut hned potom, po té skořici, která už je. No tak 5-6 minut. No jsme uklidili, vyblili se, posrali se. Pochceli se, vyhodili si. No, zašukali si. Jak pohodě. Takže, čo to je hnusný, vole. Zase jsme si Zažiju to vjankem. hráč už máme menší, proto podívej ty lžicový velký, pičo lžicový, co? Prostě nešlo narvat do huby. Ty velký polívkový byly hrozný a z tohohle bychom se posrali. Se stejně poserali. Potestujeme. Kulíčka, oni ale zabije. Ne, pojď. No, jdeme na to, pičo. Pičo, takže čím to je? Není to moc, ale zabije nás to stejně. Ty, dva, než pojď. Piča se červenou. Kurva. Když to vysypal na nohu, ty prase. Ty, pičo. Piče, vole, na tréninku budu běhat jak prase. Je to pádný jak na prdeli. Piča. Vezmi, kurva. Co půjem? Jsme zpět, jsme zpátky s leďákem. Ty pičo. Ten pocit, když ten debil přijde za mnou nahoru, zákne se tlemit. A on vyprskne vodu. No, ještě k tomu na zem. Ty pičo. Pak ještě na takovou snutí. Já nemám gránko. Kdyby něco, jsme u něj, jo? Kdyby něco, tohle vůbec nevím, co je. Dudlo, kdybys to viděl, tak. Pozdravujeme tě, ahoj. A nejsme ti, co si myslíš. Vůbec tohle nevnitř a já vůbec nejsem tvůj velice milovaný kamarád. Je to leplo. Jsme oba dva, ne? Piču, já tu chtěl s babičkou mám ještě na ruce. No jo, tu čelinu tam ještě mám. Tak? Jo. Tak koukejte, ten tebe to je zakousnout, když ty šili papričkou. Čupte. Malá, sice malá, ale krásná čili. Pálí velká to jak to kouření, jo? Ty pičo. Vzali díky z kořici. Protože to nepálilo. Pálí? Kdy máš tu citronu, jo, tady. No ty taky loka. Mi to otevři, vole, co aký. No jo, vole, já. To rozřízni. Oj, máte chvíle. Koukej, jo, jako kýlá, co je? Ty jako chalmo. No, buď. Co dělám? Buď dělat, jo. Dám sex. Jo, už to křuplo. Jak ty taky? Dej mi ty svíně. To je hnusný. Citronáda. No, tak to děláme. Tak jsem ty svíně. Piče mi spálí huba. Tvůj brácha, a nemí psát nebo co? Popchala mamka. O to horší. To bylo challenge zmrzliny. Nepřijde, co má ti pojď to uklidit. Že ho vadí. Dělej, dělej,
Teďka mám hlubičkou hodit, já prostě odhodím tohleto a ložím to. OK. Tak. Kus kybičko.